Tak ahoj, po dlouhý době vás tu vítám. Málem jsem zapomněl pruty na autě, už jsem se rozeběh. Musím to dát nějak tak, abych nevypadal jsem tlustý, protože jsem tlustý zase jak hrom. Jdu vyzkoušet letos poprvé nějakýho dravce na podzim. Tak uvidíme, to slovo tak uvidíme, to miluju. Jestli něco přijde, kéžby aspoň něco malýho. Údajně jsem dali nějaký candátky, vokouny, pár štik. Tak když chytnu štiku, pravděpodobně dostane život. Když chytnu jedlýho candáta, koukám, že už tady zase jsou prasata, tyjo. Počkejte, to vám ukážu. Ale už tady zase začínají rejt. Tady zase něco. Takže výborný. A když chytnu nějakého jedlýho candáta, tak samozřejmě ho nepustím, to říkám předem. Vokouny do 25 budu pouštět, od 25 si budu nechávat. To taky jen tak, aby bylo předem. No a teď se ozvu, když něco chytnu. A nebo možná udělám livestream, uvidím. Hele, vzal jsem si s tebou stojan na telefon, tak to jdeme vyzkoušet a chvilku budeme házet. Uvidíme, uvidíme. Zdar. Tak, dorazil jsem k vodě, doufám, že takhle budu vidět, nevím, jak budu teda slyšet. Vyzkouším. Tak, zkouška proběhla na jedničku. Vzal jsem si sebou dneska dva pruty. Jednoho s malým gumovým wobblerem, nebo co to je. A pak druhýho většího, toho 3D, vyzkoušíme asi oba dva. Doufám, že nechytím ten stojan a nepoletí tam celý stojan s telefonem. Tím, jak šla voda dolů, tak to vůbec nevidím slavně, ale necháme se překvapit, třeba se něco splete, no. Možná vyzkouším pak ještě gumu. Dáme takových 6-7 náhozů malým prutem, pak si vezmu ten druhý a zase vyzkouším jinou nástrahu. Protože je upuštěno dost vody, tak je vidět, že tady v tom kempu ty čuňata nejsou zase tak až velký, protože úplně extra velký bordel tady není, což mám radost velikánskou. Že by to vypadalo nějak nadějně, se nezdá.
ani livestream nemá cenu dělat, protože jsem myslel, že udělám livestream, ale... Vypadá to zbytečný. Ještě mě napadlo, jestli nepůjdu tamhle naproti k těm garážím. Největší hloubka, ale... Zase mám obavu z toho, jak tam nahrází dělají, jestli to vidíte. Ale vzadu ještě jezdí bagr. Tak si myslím, že těch ryb tady asi moc nebude. Ale tak počkej, tamhle první zalovení teď, ale to vypadalo na nějakou malouštičku. Podle toho, jak to zalovilo. Doufám, že tam nechytnu nějakou šňůru. Že by. Jsem chtěl říct, že to je zátoka mrtvá, jen jsem to chtěl vyměnit prut, tak okamžitě tam něco zalovilo tamhle v rohu. A to bylo malinký. Tak, zkusíme jinou nástrahu. Tím pádem i jiný prut. Tenhle ten wobbler, ten 3D, tak jde víc do hloubky, tak doufám, že ho tady nenechám, no. By mi bylo líto. Vodno, ale proč ji zvedneme? Protože tady je fakt malinkatá hloubka. Ale máme další zabavení, jestli jste to viděli. Teď to tady loví přede mnou, hele, chápete to? A já to hodím tak, že to mám zamutné. Ty krásu, no tak hele. To ještě nevypadá úplně tak na špatný den. Uvidíme, jestli teda něco se tady povede. Ale... Nevím, jestli jsou to... voleni, anebo malý štičky. Ale něco tady jezdí. Tak to je dobrý. To je dobrý znamení. Ale... Jo, dobrý je to. První ryba. Super. Tak nejsem byl fan bez rybky. Uvidíme, co to bude. Štička, no. To je to, čeho já se tady obávám. Akorát jedný kontrola. Tak budete mít přímo co nosí kontrolu. Thank you.
Tak to se povedlo to video, ale oni si oni mě asi nechají. Před. Ne, tak to je povodí, aha, já myslím, že to je kontrola. To je povodí, ale takhle, tak jste měli záběru štičku a vystrašený ho mě, že mi přijela rybářská stráž, oni mají úplně podobný člun. Vám nevím, jestli to je člun povodí, nebo jestli to je člun rybářský stráže. Jsem měl nějaký děti ze psa nebo se s učitelem, nebo vypadá, že jsou ty z dětskýho domova v Solenicích, co?
já vyndám asi gumu. Zkusím tam dát gumu, ještě hodím 2-3 nálezy tím letím. Třeba vykašlu. Ahoj. Jeden z těch klučinů řekl, že se na to vymrde. Ale vychovatel mu povídá, ať mu řekne. Tak by ale tohle toho si postíhal slova trošičku slušného. Berou? Moc ne. Měl jsem místo, šel do blízké garáže, co tam ty stejně nezahodí.
druhá ryba. Ideálně bylo, kdyby se sama pustila, jo, teďka, protože... Tak, a je pryč. Proč já musím tahat štíky, když je nemám rád do pytle? Bych potřeba bokou umývá, ne štíky, pytle, nebo sandát. A já to říkal, když jsem přicházel, že když budu tahat štíky, tak ty budu pouštět a když sandáty, tak nebo bokouna, tak si nechám, no. A vypadá to, že si nenechám jít. Protože já si myslím, že ten správný čas buď je teď, ale nejsou tady ty ryby. A nebo během 10-15 minut, no. Tomu dávám největší šanci, ale uvidíme. Ale záběr to byl nádherný, teda. To jo. To se na něj těším, až se podívám, jestli to mám nahraný, teda. Doufám, že jo.
nic vidět, tak se toho bychom podívám, ale pravděpodobně se s vámi rozloučím, takže jestli špatně budu vidět, tak se mějte a zase někdy od vody. Dneska dvě štíky, vlastně třetí mi spadla, takže no dvě štíky, prostě jedna spadla. Každopádně ten záběr ještě je jako nádherný, jo. Ale nebudu vás tady trápit. Když by něco přišlo, tak to zkusím zapnout. Čau, zatím.